Při přípravě ratatouille je velmi důležité mít rozpálenou pánev. Já ji mám hezky rozpálenou, dám olej, normální slunečnicový, dám olivový, aby to hezky vonělo. Vezmu si nakrájenou cukletu a lelek a do té rozpálené pánve to tam dám. Tak se nám ta země krásně odestuje, jo. Mezitím si nakrájím jak červenou, tak žlutou papriku. Tady vidíte, jak se nám krásně ta zelenina opekla, jo, to málo lidí dělá. Tím, jak byla ta pánev dostatečně rozpálená, tak jsme to dosáhli, jo. Teď si tady nasekám zbytek rozmarínu, dám k tomu i tymián. Dám tady česnek. Dám půlku červené cibule. Společně dám cibuli, česnek a bylinky. Teď to zamíchám. Dáme papriku. Posolíme hezky. Dáme peps. Všechno hezky zamícháme. Když jako všechno dodržíte, tak jak jsem dělal já, tak dosáhnete úplně fantastický ratatouille, do který ve finále se vždycky přidává rajský, jo. Protože ty rajčata už tím teplem změknou krásně, nemusí se dále jako restovat. Vy se tam zamícháte, rajský tam nezbytně důležitý. Samozřejmě někdo má rád tu ratatouille jako tomatovou, to znamená přidává se tam ještě dobré rajčatové protlak, ale já si myslím, že v tuto chvíli máme krásnou zeleninu, kterou si nadáme do talíře. Můžeme i hned samozřejmě servírovat, nebo se ještě můžete přilít kapku vašeho domácího bylinkového oleje. Přátelé, jednoduchá ratatouille na světě, já vám přeju dobrou chuť.